Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa z hry NHL 23, ve kterém se tentokrát podíváme znovu na Goalman Fail, na naši sérii za Goalmana a pokračujeme v Memorial Cupu, protože z Memorial Cupu jsme ještě nevypadli, je to každý s každým, je to náš třetí zápas, ten druhý jsme taky chytali a šel až do prodloužení, vyhráli jsme 5-4, což je samozřejmě fajn. Na druhou stranu jsme dostali 4 góly, bylo tam větší množství střel než v tom prvním zápase, který jsme my sledovali tady na videu, ale i přesto si myslím, že by to mohlo být ještě o něco lepší. A tak tedy samozřejmě po dvou zápasech procentuální úspěšnost 88,9% a gólu na zápas je 2,36, takže doufejme, že třeba dneska dostaneme méně než 2 góly, nebo maximálně 2 góly a tím pádem si trošku zlepšíme tyhle ty statistiky, co se týče tedy obdržených branek a ideálně samozřejmě se dostaneme třeba nad 90%, co se týče zákroků, ale hele, hlavní bude, aby jsme porazili Edmonton a z Memorial Cupu z té skupiny jsme postupovali z prvního místa, protože pokud se naplatí, tak z prvního místa bychom měli jít rovnou o kolo dál, než v případě druhého a dalšího, třetího místa, ale nejsem teďka úplně jistý tady těmahle těma věcma, takže prostě budeme chytat a budeme doufat, že tady kosa, jak to teďka řekl komentátor, tak pustí více gólů než my. A že my prostě budeme chytat, jak nám to jenom půjde. No a už to skoro vypadlo na střelu teda. Nakonec ta střela teda nedorazila. Tady se ale furt hraje dál. Je blokovaná střela, dobře. Hraje se dál a i tady to neprojde na střelu a už je to střední pásmo. Už je to dobrý. Už je to zase fajn. Další pokus, který nevychází, co Smith. Smith to zkusil tak nějak na nikoho, ale tak co se dá dělat, i to se stává. A tak tedy zpátky k nám do obraného pásma, tady se taky nic nestane. Evangelista. A potom špatná nahrávka Prokop. Tak pojďme, ať už mám nějaký zákrok. Ty vogo, tyčka jo. Tam byla lapačka. To kdyby šlo z vnitřní strany na tu tyčku, jak tam jsme. Tak tam určitě jsme, tam jako ta lapačka vystřelila jak nikdy. V pohodě. To bychom zvládli. Tak jako budeme i střílet, jo? Mi přijde, že snad na nás letěla jedna střela na soupeře, co? Taky jedna, jestli vůbec. Vedle, dobře. To se taky nepočítá. Oil Kings. Edmonton Oil Kings. Zajímavé. Ježíš, to je zase bez střel, sakryš. A přitom v tom druhém zápase se celkem střílelo, jako i tam v prodloužení, tam bylo třeba 8 zákroků mých, jakože docela dost. Wow, drsný hit. Kubíček, jo, ten se toho nebojí. No. Asi jsem to tady musel podržet. Jako zmáčkal jsem tu rozhrávku, ale asi je dobře, že se to, že to nevyšlo, protože by to bylo zbytečně riskantní. Teď samozřejmě bude záležet na tom, aby jsme vyhráli v hazování ideálně. Což se ale podařilo, takže v pohodě. A můžeme tak tedy hrát. Babr. Babr jde dopředu. No, skonec celkem dobrá. Dobrá střela backendem, se tam dokázal dostat přebranku do zajímavého místa, zajímavého prostoru, takže v tomto případě bych to celkem i bral. Ale chce to nějaký ten gól. Forček taky zajímavý, ale ani ten na tím nakonec nevychází. Dobrý, to byl úspěšný zákrok. Co je, ten tam leží nebo neleží? Už tam naleží. Ten bodyček tady u toho mantinelu, tam ten týpek chvilku ležel, tak jsem se trošku myslel, že už nebude hrát, ale naštěstí v pohodě, hraje se dál. Fogo. Dobrý, kdyby šel na tu tyčku, tak jsem v pohodě, já jsem tam šel celkem rychle, možná zbytečně rychle, jako kdyby to zalomil ještě víc, tak by to šlo do prázdné branky, ale naštěstí to vyšlo. Tahle byla taková lahutka jenom pro mě, děkuji velice. To si velice rád připíšu takovýhle zákrok.
To šlo přímo do lapačky, já myslím, že to možná šlo i trošku nad, mi přišlo teda. Tyjo, Kosovi to trošku prošlo. Někam mezi těma betonama, ale pro něj teda naštěstí úspěch v podobě zákroku. Pro nás teda neúspěch v podobě teda nestřeleného gólu, ale co se dá dělat. Ale konečně jsme trošku chytali. Přiznejme si, konečně tam bylo aspoň pár zajímavých zákroků. Kapitán. Oil Kings. McKinnon. Na střídně pásma Evangelista. Stranges. Jeho střela. A už to chtěl dorážku. Ten kotouč byl podle mě zblokovaný. Tam podle mě nebyl ani zákrok brankaře. Dobrý. No nic, posledních pár vteřin, tady to vypadá, že možná ještě přijde nějaký ten pokus. Vogo, ten můj brankař to normálně vzal ještě do hokejky. Ještě normálně hrát, aniž bych mu cokoliv řekl takového, ale v pohodě, naštěstí to dopadlo dobře. No a tak teda co, 6 střel na naši branku letělo, na branku soupeře pouze 5 střel. To je málo, já bych tady chtěl vidět třeba, nevím, 10 střel, nebo 12 střel. Takhle to jak kdyby, já nevím, hrála nějaká extraligová tady kometa třeba. Tam moc teďka nestřílí poslední dobou, ale není sama teda. Celkově ten extraligový hokej je teďka celkem bez střel. Zkoušel jsem se natahovat, ale nejde to prostě. Já když jsem rozhozený tím zákrokem, tak je strašně podle mě vidět, jak mám malý hodnocení. Jo, že prostě ten můj brankař, on jako udělá ten pohyb, ale zůstává na místě. Nic jsem nezmáčkol, nemůžeme se podívat na zákrok. Ach jo, to mě štve tady tohleto, ten přenos, že prostě to s tím neuděláte nic teďka, že prostě jako to musíte takhle jak blbec přetáčet, abyste se na to teoreticky podívali. Jo, koukejte, jakoby on se natáčí, ale je to strašně pomalý, jakože už tady ten první, pusto, proč, ty vole, tak, ježišmarja, to je hrozný, tak, jak nastavování té kamery. Tak, tady zákrok první, že jo, úspěšný. A potom on už něco udělal, ale jde z části doleva, aby se jakoby odrazil. A to je prostě špatně. Já nevím, jako páčky jsem měl obě už doprava. Nevím, jestli jsem měl zmáčknout čtvereček, abych tam udělal takový ten lvý skok, tady tohleto. To mě samozřejmě v ten moment jako nenapadlo, v té rychlosti. Ale asi bych příště to měl zkusit, no. No dobře, no tak prohráváme 1-0, co se dá dělat? Edmonton teda tím pádem vede, ale my se budeme snažit dál. To blokovaná střela. Dobrý, to máme, rozehrajeme, protože nechceme buly před naší brankou. Evangelisto, ale jeď! Ne. Už to skoro vypadalo, že tam projde, ale nakonec nic takového. To tam leží nějaký hráč. Tvrdý. Je to tvrdý ten juniorský hokej. To vyšlo podle mě mimo. Dobrý. Evangelista vyveze aspoň do středního pásma, možná dokonce do útoku. Možná dokonce ke střele. Hezká střela. Tam byla teda dálnice, tam ten brankář viděl víc než dost, ale střela to byla, což musíme brát jako úspěch teďka v tuhle chvíli. Co George, další střela? Ne, to už byla zablokovaná, ještě jeden pokus, ani ten nevyjde. Teď tam ten forček nevypadal úplně špatně, ale nakonec teda nevychází. Dobrý. Tyjo, komentátor mě chválí, to je neuvěřitelné. No! Vyrovnáváme. Super. Jsem teďka chvilku podržel, že jo, aby jsme nedostali druhého góla a tohle je odměna. Tak se mi to líbí. V půlce zápasu, vyrovnaný stav 1-1. A jdem dál. Ty vole. Prostě, já nevím, co mám, ach jo, já jako mohl jsem jít nějak dolů, ale prostě, já nevidím ten puk, to je na ten moment. Ach jo. Ne, prostě nám neukážu tu situaci. Já se na to rád podívám na ty situace moje, že jo. Ať se z toho něco jako vezmu. Jakože
panika klasická, jo, před brankou, jako jeden zákrok a vůbec, teďka už vůbec vlastně někde puk, ještě do mě tady ten týpek narazil, takže jsem se pohodl trošku doleva, když to jsem možná udělal teda sám, no a potom už to jde do prázdný, no. Ale protože tady to měl někdo odpálit od nás, ne, tam prostě ta čtyřka byla namalovaná jenom. No nic, no, tak jsme si to znovu vydobité, vyrovnaný stav moc dlouho neužili. A tak tedy znovu do práce. Znovu do útoku a znovu ideálně tady vyrovnat stav. Tak jo, druhý gól, to mě mrzí. Teď už nesmím dostat další gól. Ty vogo, zase ho nechali vystřelit. Zas, prostě kluci, kurník. Kluci moji. Vás jako rád podpořím tady, já jsem, vím, že jsem říkal, že chci jako střely, ale... Ne z té bezprostřední vzdálenosti, ty jsou těžký na mě. Ty vole, další, teďka z první ještě. Ještě to netrefil, jako já jsem tam měl nějaký jako zákrok. Jako teda instinktivní jenom, ale... Nemyslím si, že by to jako vyšlo. Tak pojďme my teďka zase. Jsem vás tady chvilku podržel, tak teďka mě to zase oplaťte gólem. Mhm. Ale to musí být mezi tři tyče. Ježiš. Viděli jste to, brankaři mýho? Co to bylo? Viděli jste to? Ačkej, to tam bude, ne? Na tom záznamu. Já se omlouvám, že to furt takhle pauzuju, ale what the hell? Jo, bylo to tam. Pust mě. Dobrý, děkuji. Koukej, jo. Mě posel ďábel teďka úplně. Úplně posel ďábel. Jsem prošel brankou. Nevadí, nevadí, však to se stává, to je prostě úplně normální věc. To i v reálném hokeji se občas stane, že brankař prostě se je najednou posel ďáblem a... Ale to prostě, víte co, tak ti brankaři to jsou takový individuální osoby, že jo, to prostě jako je úplně něco jiného. Jo, má lepší, no. Má lepší úspěšnost. Má i pod jednu branku na zápas, tak snad mu to teďka zvýšíme teda tím pádem. Teda pod dvě branky na zápas, pardon. Průměr střelných, obdržených gólů. Další tvrdý hit. Tak a jdem dopředu. Ty vole, prasata, tyjo, to jsou hity. Hustý. Už jsem tam skoro nevěl, zase jsem strašně pomalinku přesouval. Já jsem musím dát potom nějaký ty body do toho přesouvání. To přesouvání mi dělá největší problém. Dobrý. Já jsem se podržel tyčku a zároveň jako to naštěstí nebylo až tak z ostrýho úhlu, že by to mohlo někam dál. No a tak teda druhá třetina, tam jsme se trošku zachytali, no, 20 střel, jo, dobrý, lepší, lepší. No ale naše strana moc nestřílí, to je blbý. Toho je blbý. Ale jako bavilo mě to samozřejmě daleko víc, no. Díky tomu, jak jsme teďka chytali, to jako že ne. Tak vogo, mě to prostě nechali ten pokupy. Kam jedeš, evangelisto, ty vole? Aha, hezky. Ten evangelista mohl jít prostě dopředu a on se otočil zpátky a přišel opuk. Ty vogiš, Oil Kings nás úplně tady drtí jako. Naši hráči vůbec neví, co mají dělat, mi přijde. Pojď. Nebo taky ne. Ty vole, teď jsem si myslel, že ještě přijde opuk. Jo, dobré, tak jo, tak ven. To by mohlo být 5+ do konce, co? Ne, jenom 2 minuty. A jedno, my se na ty 2 minuty neuvidíme. To je taky bug, který se ještě nevyřešil. Vlastně jakoby tady se teďka načte ta 2minutovka a potom strašně často prostě mizí. Jo, jakože mně se to stává teda v hudku, když jsem teďka hrál pár těch úkolů tam. Že prostě to najednou zmizelo a vy nevíte, jestli ještě máte nebo nemáte tu přesilovou hru. Jako můžete se napočítat podle hráčů, že jo, ale prostě... Škoda, jsem to chtěl zachytit. Tak pojďme, musíme proměnit. No, ne.
Musím je proměnit. To je o první místo evidentně zápas. Oni jsou totiž na druhém místě, my jsme na prvním místě. Takže to chce zlepšit. Takže to chce vyhrát teda. No a už, ne, on to nahraje člověku, který je v otočce. Jej, damane. Pojďme kucí, to musíme dát. Nebo aspoň za bod v prodloužení. Ne, aspoň za bod, my to chceme vyhrát úplně. Teď, hned, prostě, ve třetí třetině. Ježišmarja, to měl nahrát, ta třináctka to tam mohla doklepnout. Marini rozehrál jsem, takže budu mít asistenci, když to teďka dají. Anebo přijde opok, taky možnost. Tak ale, já už jsem proto byl. Jaj, ne a ne, ten gol tam padnout, to mě mrzí. To mě mrzí, kluci, už to pojďte rád. Ještě půl minutky, teď je důležitý to bully. Super, to vyšlo. Jako, střela dobrá, ale prostě doprostřed branky, úplně přesně doprostřed branky. To mělo někam do pravýho winglu, nebo do levýho winglu, nebo do jakéhokoliv winglu. Protože jich je tam spousta. Tyjo, hity v zápase, 21-20. To je víc, to je součtu víc, než máme střel podle mě dohromady. Kosa má točit 12 zákroků a já mám co, 20? 21 možná? Ne, oni přišli opuk. Ty vole, jak se připadal tu střelu z první, já jsem si lekl. Ještě, že to na ní neprodlo, nebo neprošlo. No, už se hraje v pěti. To nás bude mrzet, tady tahle ta nevyužitá přesilovka. Hej. Mně přišlo, že ten můj hráč mě od té tyčky úplně odrovnal. Já jsem chtěl být u tyčky, jo, teď jsem se tady dostal k té tyčce. Snažil jsem se o ní opřít, to se mi nepovedlo. A teď chce jít... Proč se hýbou s tím hráčem? Proč mě ten hráč prostě ty vole nepustil? Jsme v konfliktu teďka s tím hráčem, jo. Ach jo, já nevím, no tak asi jsem tam měl na té tyčce být celou dobu, jako jo, jako asi je to, nebo určitě je to můj gól, měl jsem to chytit. Ale ten hráč proč tam tak debilně projížděl? No, já jsem měl být samozřejmě jinak u té tyčky, já jsem u té tyčky nebyl přilepený, já jsem měl udělat na tu druhou, takhle, aspoň. Co jsem neudělal a z toho byl ten problém, ale to mě mrzí to. Takže nevím, možná asi mě nezavazal ten hráč. Nebo jako takhle, bylo vidět v té animaci, že samozřejmě ten konflikt tam byl, ale asi to nebylo tak, že bych prostě já udělal maximum, mohl jsem udělat víc. Ty vole. Ty vogo, on se tak vystřelí prostě. Pojďme kluci, dva góly aspoň. Teď chci aspoň do toho prodloužení. Prodloužení nám může být, to je na 20 minut. Respektive to bude možná nekonečný prodloužení, těžko říct. Takže to chce. Tyjo, tady se furt někdo válí, to je hrozný, jak je to fyzicky. Jako mi to nevadí, mě to líbí samozřejmě, ale jako... Jako fyzicky dobrý, jako hokej, ale chtělo by to jít ty góly. Já asi musím zůstat prostě stát vždycky v ten moment. Tohle je můj gól, to je jako jasný. Ale zás prostě, jako já dám ten zákrok. O masku teda blbě. A tady ten můj prostě projede. Přikopne to tomu soupeři. Šup do prázdné. Protože ono to mělo jít do... Já jsem udělal instinktivně doprava, protože ten puk se odrazí doprava. A šup. Vidíte to? Vidíte to, jak to ten týpek prostě tou bruslí přikopne. Prostě šup, tady máš, zkus to znova, šup, lepší.
Jako, nevím, tak asi to nebyl můj gól v finále. Já jsem udělal ten pohyb tam, kam ten puk šel. Takže náš vlastní hráč mu to překopne zpátky, ať to zkusí teda na podruhé. Prkná, to mě štve. Fakt jsem si věřil v tom zápase. A hlavně ta druhá třetina dopadla jako dobře, že jo? Jako dva góly jsem dostal, ale zároveň prostě bylo spousta super zákroků a takhle. Teď prostě už je to horší, no. No co? Stává se. Jako ještě je furt čas, jo, samozřejmě, ale tři góly, tyjo. To je hodně. Přiznejme si, to je hodně. Hlavně, když ti naši prostě nevystřelí skoro. Tam bude velký rozdíl v těch střelách, podle mě. Jako tohle byla střela, ale jako co to bylo, že jo? To je jako, nebyla šance jako z toho hledat góla. To bylo jako nahození, ať jako je z toho vazování. Takže pojďme sledovat teďka až tu situaci po tom vazování, jestli to teda jako bude nějak dávat smysl a nebude, protože jsme prohráli vazování. Jenom čekám, kdy mě trenér odvolá. Že to ještě zkusí možná. Ten čas půjde hodně rychle dolů. Teďka už je to poslední minuta. Možná je teda reálná, já si nejsem úplně jistý, jak to teďka je, ale i kdyby byla, tak asi nic. Asi Oil Kings prostě budou nad naše síly, bohužel. Pustili jsme až příliš moc gólů. No zkouší to. Nebudou to zkoušet v šesti. Což je možná dobře, vzhledem tomu, že jsme se neusadili vůbec tomu útočným pásmu. Pojď, Morgane. Ne. Kosa drží. Tyjo, ten si ten svůj průměr fakt podrží, tyjo. Respektive si ho vlastně ještě zlepší, no. Protože pokud mu dáme fakt jenom jeden gól, tak to bude znamenat, že má lepší úspěšnost, než jsme měli. Ne, než měl teďka v průměru. Měl něco, jedna něco, takže trošku se mu to bude snižovat případně. A vypadá to, že tak opravdu bude, protože se zase jede na naši branku. Logo. Jako hezký zákrok, ale k čemu? Měl jenom štěstí, že jsem ten zákrok teďka udělal. No nic, no. 24-15 na střeli, no. Málo se střílelo za mě. Za mě se mělo daleko víc střílet, no. Tam je blbý to, že já jsem potom vlastně z 20 střel dostal 2 góly a z dalších 4 střel jsem dostal další 2 góly, takže tam prostě se to už potom celý rozpadlo. Takže jsem zvědavý, jak to teďka bude s nama. Jak to teďka bude dál? C+, super, no, tak co mám dělat? Co mám dělat, trenére? Tak, pokračujeme simulaci. A uvidíme, jak to teďka bude. Memorial Cup, hra každý s každým. To není pravda, podle mě. Tohle už není hra každý s každým. To je prostě zase jako graficky blbě jenom udělaný. Že nemají prostě jako grafiku playoff, protože... Počkej, tak není to... To má být semifinále tady tohleto. To není hra každý s každým. Tohle bude semifinále. A potom bude finále, podle mě. Ty to říkal tady ten reportér přece. No, nevadí, no. Každopádně evidentně nastoupíme i do tohohle zápasu, to je zrovna proti tomu týmu, který jsme prorazili v tom prodloužení, takže by se nám to mohlo podařit i znova. A já přemýšlím, jestli to budu natáčet nebo ne, protože já bych chtěl ideálně tady tohle nenatočit, ale vyhrát a potom ten další zápas, který už bude finálový, tak natočit a vyhrát. Takže uvidíme, no. Každopádně lidi, díky moc, že jste koukali na tady tohleto video, díky moc za každý like, za každý komentář, samozřejmě nezapomeňte i na ty ostatní série, ne pouze z NHL, ale ideálně se koukněte i na golf, koukněte se na tu sérii příběhovou, tu nejspíš budeme o víkendu hrát i na streamu, živě, tady na YouTube, takže pokud budete chtít, tak v sobotu doražte na stream, můžeme pokecat, u toho budeme hrát Plague Tale Requiem, možná potom dáme i NHL, to se ještě nejsem jistý. Každopádně touhletou dobou, kdy vidíte tady tohleto video, tak už byste měli na mém YouTube kanálu najít přímo jakoby odkaz na úzovkách video a to bude ten stream, takže naplánovaný na sobotu. Nejsem si ještě teďka v tuhle chvíli stejná jako hodinu, ale až tam to prostě uvidíte tu miniaturu, tak to bude i s časem samozřejmě. No a
Zatím se mějte krásně asi. Nic k tomu teďka asi neřeknu. Takže díky moc, že sledujete a zase příště. Mějte se hezky. Čau.